Areál petřvaldských sokolů se stal opět po roce dějištěm velkolepého dětského mejdanu. Jeho hlavními strůjci byli jako už tradičně pracovníci, kteří mají na městském úřadě na starosti kulturu. A aby program byl co nejpestřejší, o to se postarají navíc členové místních spolků, hasiči, myslivci, zahrádkáři, sportovci a vůbec dospěláci, kteří to s dětmi prostě umějí, asi proto, že v nich taky kousek dítěte zůstal a nezapomněli si hrát. Na startu začínáme tím, jako každý rok, že dětem rozdáme kartičky a oni s těmi kartičky a s rodičemi chodí po stanovištích, které zajišťují spolky města Petřvaldu. Na každém spolku si plní různé úkoly a až to všechno splní, tak se vrátí na start, kde dostanou sladkou odměnu. Dneska mám tady pumpovat vodu, když někdo bude držet proudnici, aby si to vyzkoušel a strefil ty plechovky. Potom to mám když tak doplnit z kádě. A poté třeba ještě zesbírat ty plechovky, když to neudělá někdo jiný z mých kamarádů. Kdo z přítomných kluků zůstal i v dnešní době dominance Spidermana a Harryho Pottera fanouškem klasických westernů, může si sestavit svůj osobní program tak, že se projede na Mustangovi a pak se skočí, aby chladnokrevně vypálil několik dobře mířených ran na střelnici. Líbí se mi tu hodně. Všechno tu bylo dobré. Kakací hvat. Mi se užilo tamhle. A co to je za atrakce? Když jsem je tam klouzal, měl jsem tam kamarády. Byli jsme na střílečce, na fotbalu. Mně se tady nejvíc třeba líbí ten hrad. A ještě koníci. Dá se s úspěchem předpokládat, že stovkám zde přítomných se po té pestrobarevné akční prosluněné neděli dobře usínalo. Teď už jen finiš ve škole a hurá na prázdniny.